Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petra Šachina, pojďme na Eška a Špeku Kus. Nadívejte se, vidíme Českom. Já jsem se rozhodl zkusit zajít na Českom, na NSS vyšel takový článek neúplně lichotivý o Českomu. Je tam hodně podvodníků, nemám s tím taky moc dobrou zkušenost, nebo teda mám s tím nedobrou zkušenost. Ale zase nechci Českom úplně zahazovat, to prostředí se mi líbí, to herní a tak dále, mají to udělané velmi pěkně. Zkusíme to zrisknout. Já zkusím dát hrát, já si zase musím vzpomenout, jak to vlastně tady dělá, jo, hrát online. A to je trošku jinak než u toho Líčesu. Pojďme teda hrát 10 minutovky. Já jsem tady 10 minutovku nehrál fakt už extrémně dlouho, protože s tím mám fakt špatné zkušenosti, ale no a proč to nechci teďka? Aha. Tak, Hadrus, jsem to já asi, jo. Hlavička je fajn, připojení vidíte je výborné, elo je taky si myslím velmi dobré, všechno je ready. Uvidíme, jestli teda vůbec se někdo najde na 10 minutovky. Já jsem tady přestáhl na 10 minutovky od určité doby, možná si pamatujete, pokud jste se dívali na ty stará videa, nebo na starší, protože tady bylo fakt strašně moc cheaterů. No, vidíte sami, že nikdo tady hrát nechce. 10 minutovku, nebudu čekat nějak moc dlouho. Dobrá, co teda můžu dělat? Můžu dělat tu věc, že dám teda rychlejší tempo. Hrát online. A zkusím teda 3 plus 2. Jo, to jsem mohl takhle hned udělat, jo, nová hra, aha. OK, zkusím 3 plus 2. No a jo, kde se mám takové dvě pěkné nabídky. No, ale vidíte sami, že stále nic, no, mně se moc trojminutovky hrát nechce, upřímně řečeno, protože nejsem úplně naladěný na tu rychlost. Zkusím teda ještě 5 minut. No, dejme hrát, no, dívejte se, to je pěkné, tady stavíme takovou stavbu. A přestože se snažím, co síly mám, tak bez šance. OK, tak to je možná taky jedna z věcí, si vzpomínám, proč vlastně na tom Českomu nehraju, tak jo, jo, mám party. Wow, tak já hraju s Dinklirenem, tak to je super. Tak ne, samozřejmě to není Dinkliren, ale na obrázku je Dinkliren. Tak, já jsem to rozhodl, že zahraju G6, zahraju teda urychleného draka, soupeř přemýšlí, může to vzít dámou, jasně, visí věž, takže půjdu kuň F6. Na to je nějaká varianta. Vysí dáma, tady se hraje dáma A4. Ty vogo, tak to mi jako bytuje dámu, jo? Tak to je drsoň. Jako tady má něco za to? Tak má jako dva koně, to je pěkné. Nevím, jestli to střelce, no dobrý, já ho dám, to udělám rychle rošádu. Dobře, tak rychle rošádu. Tak, D5. Nevím, jestli to je tak dobrý tah, ale jasně. Tak, toho si pokryju. Kuň C7 nevadí. Já můžu dát jako nějaký materiál, jo, já mám extrémně hodně materiálu, já se jenom podívám, jakou on má sílu. Tady ten můj soupeř. OK, tak dáme A6, ten tam být fakt nemusí, ten kůň. Jestli půjde kůň C7, možná G5? Jo, protože na kůň bere A8, G bere F4, ten kůň je chycený na A8. Takže to zkusíme takhle udělat. No, super, šup. A tato kobyla je chycená. Bude mít koňský salám. Zahraju dáma bere A8. OK. Možná se nemusel tak úplně, ale jo, OK, tak mám teďka. Materiálně se to ještě vylepšilo. Materiálně se to ještě vylepšilo, což je fajn. Střelec bere D5, jezdec bere D5. Co tu mám vlastně zahrát? Můžu se H6? Já půjdu se H6. Brát to nemusím, s tím nemusím úplně spěchat. Tak, on ustoupil králem, jasně, teď bych mohl zahrát věž D8, to není určitě špatně, on půjde možná věž G1, možná uvidíme.
ta dáma tady samozřejmě nestojí dobře, tak já tu dámu budu nějak dostávat do hry. Tak, on tady kdo hraje na nějaký shade, na kůň bere F6 šach. Já se ale dívám, že klidně mu to dám, protože ta pozice se ještě zjednoduší. Jako já můžu zahrát král G7, úplně easy. A víte co, já půjdu král G7, proč bych mu dával majetek, když jsem si ho takhle našetřil. Zahraju král G7, vysím mu ten střelec, s ním uhne, já vyměním prostě běže, vyměním všechno a vyhraju. Budu to hrát úplně jednoduše, prostě zahraju král G7, pokryju si toho pešce. Tak, on je zase zpátky. OK, tak to dámu dáme sem. B5, B4 je idea, dojít tím pešcem tu. A když mi dá, jasně, když zahraje tu ten tah, já půjdu král F8. Na G bere F4 to vezmu střelcem. Král tu stojí dobře, můžu ho i klidně dát tu. A jak jsme si říkali, plán, jo, teď seberu. A ještě i takový plán. Prostě úplně jednoduše, já mám vlastně dámu proti věži, on nemá ani pešce za to. Tak, samozřejmě u té techniky je nutné být pozorný. Dobře, já půjdu tak. Chci zahrát střelec, jo, tady byl pešec, no a tak to samozřejmě. Tak, OK, vyměníme jasně s šachem, proč bychom to neudělali. Jo, je to šach, tak doberu to pěšcem. Mohl jsem to dobrat i dámou, ale tak proč ne. Tak, teďka dvějde se kam může, ta kobila. Toto se nabízí, on půjde sem, já ho nakopnu, proč ne, nakopneme ho. Samozřejmě hlavně nepřehlídnout nějakou blbou vidli. Na kůň G5 můžu hášet úplně v klidu. Jo, počkej, on tam má věž D8, sakra. Jo, dívejte se, já takhle. No, když ono to vlastně nevadí, protože já bych vyhrál potom. Jo, když dám hášet, on mi dá věž D8, dáma D8, kůň je 6x, tak vyhraju prostě koncovku, OK. A si tam klidně nasadí věž D8, já to vidím. Jo, protože mu toho koně potom doberu králem a vyhraju mám střelce, mám figuru víc. Tak, no, stalo se. OK, to jsme počítali. Tak, no a mám úplně lehce vyhranou koncovku. Mám prostě střelce víc, králem si dojdu tady, no tak OK. Tak toho si samozřejmě sežeru, no a je na čase to balit, kamaráde, jako toto hrát. Je takové prostě ztráta času, si myslím, pro všechny. No tak dobře, no. OK, tak já tím králem taky výjdu někam ven. Dobrá, tak tady ho nepustím. Tady se udělalo místečko. Dobře, tak uhnu. Kdo uhne má za 3. Tak toho bychom si mohli odebrat, pak toho i toho sežeru úplně všechny. Tak, konečně se vzdál, no, tento na mě hrál jak na úplného dřeváka. Dáme tady k... Co teďka dělá? Já nechci novou 5minutovku, to musím asi najet zase nahrát. A hrát online. A tady si dáme tempo. Dobře, já bych zkusil 3+2, to by bylo jako úplně super, kdyby to šlo. Tak, hned můžu dát, jo, výborně, tak 3+2, úplně skvěle, tak je teď F3. Tak, možná dělám dobře, nebo možná je fajn, že nejsou ty 10minutovky, protože fakt tím mám opravdu velice špatné zkušenosti. Ale on nám nějak červenal, co to je. Tak ta partie asi nebude mít dlouhého trvání. Hra byla přerušena. To je super, to byla skvělá partie. Ten tah kůně F3 je skutečně silný, viděli jste sami, tak zkusme hrát. A ještě bych mohl dát tempo 5+0. Tak máme tady tyto dvě tempa, toto je pěkné, to se mi líbí, to je takový pěkný obrázek tady, jak to tak jde vidět. Ty blesky to mají pěkně udělané. Nová hra, ještě co by sem nám nabídl, 10minutovku, zkusíme teda nějakého cheatera. OK, tak zkusíme tady toto, pokud nikdo nepřijme, ale jo, přijal, 10minutovka, tak jo, tak jsem vědav.
Tak jsem zvědav, jestli budu hrát cheaterem nebo ne, tak vidím to tak na 50% šanci. Ale tady ten borec vypadá asi, jak to tehdy... No OK, vypadá to, já nevím, no, tak třeba to není cheater. Já už ani nevím, jak to tady poznává. Jo, že na něho musím kliknout. 16.9.2023 má tady nějaký pohárek, tak snad ne, no, vypadá to, že budeme normálně hrát. Dobrá, tak pojďme na tu partii, tak já dám střelec G2, je to 10-minutovka, to znamená, že času je jako dost, ale zase ne příliš, protože není to s bonusem, takže ten čas potom bude rychle prchat pryč. Tak, OK, já si udělám rošádu vlastně udělám v podstatě na cokoliv, kromě střelec bere B2. No a zase, tak co to je, sakra, já hraju s nějakýma lidma, co mají furt problémy s internetem. To už je druhý soupeř, co mi tady takhle zčervenal. No a asi nejlépe tady bude hrát fakt ty 3 minutovky, protože já natáčím vlastně jak dlouho, už skoro 10 minut, ne, nebo no už dokonce 11 minut a sehrál jsem jenom jednu jedinou partii za celou dobu. A jako co nám teďka dělat? No, tak to byla skvělá výhra. Vážení, kašlu na to, já dám hrát 3 minutovky, to bude rychle. Nechtěl jsem to hrát, nemám to tak úplně rád, ale v rámci zachování psychického zdraví pojďme na 3 minutovky, pojďme hrát a to bude aspoň rychle. OK, jo, tady si nastavíme ty úvodní tahy, ty jsou jasné, že jo. Tak, snad on taky bude hrát něco takového. Tak, dobrá, už jsem na tahu, super, tak půjdeme C4, kunce 3, D3 půjdu. Na cokoliv v podstatě a teďka CG5 mu tam prdnu, jasně, to já tady rád hraju. Tak, to seberu a no víš, B1, já chci kupředu tady tím B5, tak. E4 nemá, tomu seberu. E4 je na kun D2, je potom motiv E4. Tak, teďka už ho rozí, může zahrát E4 teď, já mu teda prdnu toho koně na D5, tak něco za něco. Tak, jinak B5 chci zahrát, kun D5, prostě normálně klasika. Vidíte, že tak šance, že se trefím tou šipkou na to místo, kde chci ukázat, je tak 10%, ale chápete, jo? Tak, on jde takhle, dobře, dáme B5, tak už... Můžeme sem, proč ne? To se beru pěšcem, budu hrát teďka na tu C7. Tak, on tady co dělá? Tady udělá takhle na prd, takže dobře, já půjdu, no nevím, jestli na A4 tou dámou, ale, no tak tady jsem chtěl udělat takovou velkou šipku. Ta dáma může působit i tam a chci, tam může být někdy B6 motiv. Dobře, já půjdu počkat, střelec H6 mě vadí asi ne. No, možná jsem tu věžku mohl nechat do obrany. Tak, věž C2 určitě. Tak, je pravda, že ten střel mi to trošku trápí, ten mi tam trochu vadí. Dobře. No, nevím, jestli toto je tak skvělé, může B6, ale tak uvidíme, no. Dobře, tou dámou půjdu sem. Toho koně bychom mohli někam dostat. Kam dostat toho koně? Tady na B4, no, to je docela těžké ho tam dostat. Tady můžu vlastně obětovat, zahrát, víte co, tak já zahraju tak. Ale je pravda, že po F4 už mi to tady trošku bude hořet, ta pozice, a teď mě napadá, že by to tady švihnul. Zkusíme to, mi to tak napadlo, bude to aspoň dobrodružství tady. Ono je to 3 minutovka, jo, on má minutu 45, má prostě málo času. Já dám D6 potom. On může i F3, jo, ta pozice je prostě, to je bordel, jo, úplnej. Myslím si, že to hraju nekorektně, to vám řeknu hned, ale tak uvidíme, soupeř přemýšlí, to je taky dobře. Nechápu teda, na čím přemýšlí, jak to má vzít, ne teďka. Absolutně nechápu, proč přemýšlí. CG7 je blbost, tomu si beru tu a tu. To musí vzít podle mě, já to možná i můžu vzít dámou, no a já zahraju D6. No ale teď teda ztrácím už dost času. Žije vůbec ten můj soupeř? A tak co to je za blbost? Tomu světce beru, tomu vysí toto, ne? Tak to měl úplnou halucinaci. No jasně, dáme.
Já samozřejmě chápu, že hraje daleko lépe ty šachy, než víte co, já půjdu Francii. Tady taky je blbý, že tu ubíhá čas oproti Líčesu hned na tom s E7. Ale C5, sakra, já jsem chtěl kytit toho, počkat, musíme to trošku tu myš trošku nastavit. Tak já dám B6, já zkusím tu variantu s tím CA6. Ne, že by to byla tak skvělá zbraň, ale C4, wow. Dobře. Tož tak, no, budeme taky útočit na jeho centrum. Může být der motiv, kuň B4. CD5 mě napadlo vlastně, že může zahrát, protože mě visí, to možná mohl chlapec. Dobře, tak teď už to raději sežeru. To může být i koněm, tady může být kuň D6 motiv. Já zahraju jedet B4. Uvidíme. Proti to seberu, když uhne, tak ta vazba se tam projeví. Já jsem možná mohl vzít tu, jo, ale OK, dobře, on to hraje takhle, kamarád. Raději ho seberu, už jenom proto, že to je bělopolný střelec. Asi má sebrat teďka tu, ale může i dámou to vzít, může, no, jasně. Ale já bych to vzal, tu to je takové principiálnější, no, on to teda hraje měkce trochu. Ale budíš tma. Já udělám chrochtádu a myslím si, že budu v pohodě úplně, protože on, když nemá toho bělopolného střelce, tak, no vidíte to, jo, jako trefit se tu, tak udělám rošádu, DC5, nic není, to je, on zahrál D5, aha, to zahrál zajímavě, OK. Tak, to musíme uhnout. Tak, E6 je u Groška, asi to není u Groška. A rychle toho koně budeme stěhovat na E6. To bude takové stěhování národů. E6 může, jo, podám a F4 dobrat na D7, vidíte, že to nepočítáme se s tím, možná on na to má jít. Nešel, tak teď to hrozí, on si to pokryl. Dobrá, tak tím pánem já bych tou dámou měl někde odkvičet, já nevím. Vidíte to, jo, až teď jsem to trefil, jo, doufám, že chápete, co ukazuju. Já si rychle kuně 8, kuně 6, jestli stihnu kuně. Kuň F8, kuň E6, tak to bude OK. Na E6 musím E6, to je jasné. A pak rychle kuň E8 do obrany. On teda zahrál, on hraje to pěkně. No tak jo, když to ve seberu, já mu budu muset pustit sloupec. No raději mu pustím sloupec, teda upřímně raději. Jo, protože teďka možná se F6, jestli tu nemá nějakou taktiku. Asi ne. A rychle tím koněm do obrany. Má taky nějaký protiútok, B5. Že bych to zkusil hned, protiútok. On půjde sem, já půjdu sem, on to sežere, to by asi dobré nebylo. Dobře, tak já žádný protiútok, no ale zase, pokud nezahraju B5, tak to bude... Víte co, jdeme na to, pomežili na žádné. Víte co, já jsem chtěl říct žádné sr, paní, jo, pojďme, pome. Já ho obětuju prostě, protože... Protože já on to zahrál takhle, na C4 visí tu ten, pokud je F8, dobře, když ho sežere, já si myslím, že ta vazba mu tam, no on to zahrál dobře teďka, nepouští mě tam, C4, dobrá, já půjdu tak. Dáma B6 jsem možná mohl, dáma B6 jsem měl zahrát, teď rozím C4. Jo, víš, D6, ne, jo, mi tam furt, sakra, já zapomínám, že tam furt visí ten pěšec, sakra práce. Zahrál úplně nejlíp, no, OK. Jako z toho mám docela hrůzu, tady z tohoto. Tak, pěšce mám na černé, on půjde B3. To se mi nepovedlo, ta dáma tu je blokér, to se mi fakt nepovedlo. Sakra práce, ani nevím, co mám dělat, půjde se E3 asi. Jak mám napadat tady k ty jeho pěšce a tak dále, co mám dělat, dáma C7 asi potom. A půjdu curik. To se moc nepovedlo strategicky. No dobře, to se beru.
trochu mi ty figury ožily, to nezahájíš jako trochu, no, nic extra to taky není. Jo, mám na CD6, jsem zapomněl, sakra. Já mám to má střelet D6, bohužel, to jsem přehlídl té rychlosti. OK, to se vzdávám. Škoda. Jo, můžeme, no, tady ten soupeř, to nebude žádné ozřezávátko, to bude nějaký útočník. Tak já dám teda B3 teďka, půjdeme tady na tuto lineu. No, D4. Tak, střelec G2, B5 zahrál. Tak to je zajímavý tah. OK, já udělám normálně rošádu, půjdu C4, budu bojovat o centrum. Tak, sebereme. Taky půjdu kůň BD2, to mám krytého toho pěšce, taky půjdu věž B1. Dáma A4 bych tam potom mohl zahrát. Tak, zahraju jednoduše E3, jo, v klidu si to pokryju všechno. Seberu to. Tam má se E4, no OK, já to seberu koněm. Tak, on zahrál C5, teďka dámu dát na A4 určitě není špatně, to není na škodu, ta dáma je tam aktivní. Škoda, že nemůžu D5, protože mi visí tu ten, tak já uhnu tím střelcem. Tak, on jde tam, jasně, já tou dámou půjdu sem. Tím si kryju to. Ta dáma je tam taková jako otravná pro toho černého. Tak on to sebral, sebereme to asi tím střelcem, jo? On tam stejně úplně na prd. Tak když dá šach, normálně ustoupím, tak on to zahrál. Koně seberu, s koně mám respekt, tak ho rychle sežereme. Tak, teď tou dámou se přesunu. Ono hrozilo se C3, takže proto tou dámou teďka prchám. A je pravda, že to je slabý pěšce, zase on má tady potenciálně slabého pěšce. Taková asi rovná pozice, asi. Jako nevím, jestli bych ve vážné partii sebral, jestli bych ve vážné partii sebral takového, no jestli bych jako dal toho střelce, ale OK, jo, jakože pohodě. Tak a teď je na čase toho koně rozehrát. Teď už budeme toho koníka rozehrávat. Tak dobře, tady dám H4. Tady nechci, aby mi šel něco takového a teď toho koně budu nějak rozehrávat. Dobře, půjdu kůň F3. Tak, OK. Toto nevadí, to nevadí ta vazba. Spíše otázka, jak teďka si ty figury co s těma figurama. Dobře, já půjdu tak. On jde tak, jasně. Moc nevím, co teďka s těma figurama. Dobře, víte co, já tady zahraju takhle jako jednoduše. Já půjdu dáma C2, on taky visí ten pěšec. Já nevím přesně, co tady mám dělat s tou pozicí. Čas taky není úplně nejlepší. Dobře, no, jak půjdu zase tu. Nevím jako úplně, jako co mám dělat prostě. Jako ta vazba trošku otravná je, jo. Jako pravda, jo, že se ta pozice je pevná, jo. Vidíte, ona je tady extrémně pevná. Tak, on zahrál tam, dobře, tak já půjdu věž, tečka, co půjdu teďka? Já mám bere C4 jako hrozba, jo. Dobře. OK. Jo, on půjde takhle tu věžku, ne, on jde takhle. Věž A3 tu má, já jsem slepej, no, já jsem ty toho všiml pozdě, sakra. No, nemám tu rychlost, to je teďka blbý, já jsem ty figury postavil tak skvěle, že já dámou nemůžu někam jít, no, tak to je blbý, no. Já nám odvetu, dáme s ním ještě jednu partii. To jsem dement, tyjo, to si takhle zadrbu úplně, no nic.
Tak, to jsou ty rychlé partie, musí být prostě ještě rychlejší. Zahrajeme tady, jo, on jde tak, OK. Tak, toto znám, tady to zahájení na CD5 je tak. Zahraju kuň B4. Kuň bere D5. No a máme dobrou pozici těma černýma. Musí být prostě rychlejší, no, to jsou ty 3 minutovky, kde je prostě nutnost být rychlý. Tady k tomu možná i pěšce není marné sebrat. Mohl jsem to vzít střelcem, ale ten B sloupec tam nebude úplně na škodu, dobře, udělám rošádu. Tak, ta dáma jde pryč, tam být fakt nemusí. OK. Takže možná A4 to potom rozbíjet tu pozici. Tak, on zahrál H4. Já tam mám kuň E8, jo, jako když potom by náhodou byl nějaký problém s tím bodem. A jinak si kupředu těma pěšcama, chci mu rozbít potom to dámské křídlo. Tak, půjdu hned A4. A na BA4 půjdu C4, prostě půjdu do dámy tím pěšcem. Mám ty figury dobře postavené, obecně dobře, to se beru. Na brání pěšce můžu C4, takže on to dobrá věží, jasně. Možná to šlo i brát, jako stojím dobře, určitě stojím dobře. Měnit ty střelce, já můžu i SF8 tady zahrát, víte co, já si toho střelce nechám. Plán je stále jít kupředu, plán je hrát i proti tomu, jako myslím si, že mám výhodu teďka, jako ne nějakou velkou, ale prostě je to příjemná pozice. Ale uvidíme, uvidíme, mám i lepší čas, takže zatím je to dobrý. Tak, on jde takhle. Dobře. On to přestaví věž. Já mu dám šach. No tady asi to bych mohl remizovat, ale já to chci vyhrát, tu partii. Dobře, já to zahraju tak. Asi získanou pěšce, no, jako uplatnit ho bude těžké, no, tak, ale mám pěšce. Mám pěšce, on šel dáma B1. Tak on nechce měnit dámy, to samozřejmě chápu. Dobře, tak. No, a to už ti nemůžu sebrat, toho koně. Super, super, ne, už rád nechci, ne, už mám toho dost. Tak tato partie se mi povedla, tady jsem to hrál rychle a dobře si myslím. Tady je zajímavý moment, sám nevím, jestli to je dobré vzít pěšcem. Já jsem to v té rychlosti nechtěl brát střelcem proto, protože když to seberu střelcem, tak mě vadilo, že prostě půjde kuň E4, a nějaké SG5, no prostě, ale to mě schválně zajímá, tady dáme analýzu. Já už jsem zapomněl, jak se to tady dělá, vlastně asi tak, takhle, že jo. To mě jenom zajímá tady u toho dáma B5, co zahrál zajímavý tah, je zde bere D5, jasně. A po B bere C5, já se jenom podívám, jestli vy to vidíte, dobře, jo, vidíte. Tak vidíte to, jo, že B bere, i když jako i střelec, jo, ono to je asi to samé, je to asi stejně. Jo, B bere C5, jo, že i tak to bylo asi stejně. No OK, já jsem to vzal z toho důvodu. No a tady černý prostě má dobrou pozici, bude útočit na tom dámském křídle. Tak, super, na to jsem to chtěl ještě podívat. Tak, dobrá, pojďme zpátky. Já vůbec teď ani nevím, jak dlouho natáčím. Jo, už půl hodiny. Tak, dobře, dejme hrát. Já bych teďka zkusil na závěr. Pro to 3+0, to je tempo, které mě prostě
stresuje, je to příliš rychle, já to moc rád nemám, jo, toto. Takže já teda zkusím na závěr tady hrát 3 plus 2, jestli teda někdo najde. Jestli se někdo najde na 3 plus 2, to bych byl raději, protože to tempo je takové pohodové, ty dvě vteřiny za tah, to je docela dost. Nebo relativně dost, když potom máte nějakou takovou pozici, kde musíte hrát rychle a třeba nějaká technická pozice, tak ty dvě vteřiny jsou dostatečné. No, brzy začne, tady je trošku naprd, no. Hrát. No, tak pojď. Jo, takhle jsem to chtěl, super. Takže ještě tady nabídnu 5 plus 0. Tak, teď máme tady tyto dvě nabídky. Tak, a co bych ještě tady nabídl? Co můžu nabídnout? 2 plus 1. A to je, jako 2 plus 1 je furt lepší než 3 plus 0, protože vás nikdo nemůže zhodit, jako by, když budete hrát dostatečně rychle. 3 minutovku, no ale dobrý, no necháme teď toto. No já vím, že už já jsem nevěděl, jak to mám vyjet. Tak, no a počkám ještě chvilinku, jestli náhodou někdo se nenajde na 3 plus 2 nebo na 5 plus 0. Ale bohužel vidíte sami, je to moc dlouhé tempo. Ale jo, výborně, tak našel se, tak super, tak pojďme na 3 plus 2, dáme Francii, Francie se osvědčila. Tak, D5, jsem zvědav, co bude hrát, dobře, já půjdu sobo4, Vinavera, jo, on to bere, aha, dobře, tak já půjdu kůň F6, dáma F3, to nemůžu napadnout tu dámu. Tak to půjdeme do Endspiela. Jo, půjdeme, ne? Do Endspiela. Já to se možná moc vystřel, jsem idiot. Já jsem úplně zapomněl, že ta... No, nevadí. To zase není taková tragédie, ale... brát to tím střelcem bylo asi přece jenom jednodušší. Dobrá. Asi uhnu, že kdo uhne, ten má za 3. Tady na B6 taky nebude špatný. Já vím, že mi odsám může odebrat, ale to nevadí. Dobře, já udělám tu umělou rošádu. No, na kůň C5, když půjde... Kůň C5 je asi správný tah od něho, protože na B7 vysype 6, což je... No, tak on to sebral, to je fajn. Otevřeme si A sloupec a teďka. Dáme, jasně. A moje idea je toho koně potom dostat takhle do hry. Je pravda, že ty černá políčka budou mít slabá, to je pravda. To je trošku nevýhoda toho, že nemám toho střelce, no ale nedá se nic dělat, protože víte, co patří do gatí. To prostě takhle je v této pozici. Co tady on chce dělat? On mi tady chce hrát na mém královském křídle. Je otázka, jestli nemám tímto koněm. Protože toho koně, já zase to s tím koněm. To bych chtěla tam dostat oba na to pole D7. Dobře, já tam budu takhle, jednoduše. Co mám se, takhle. Dobře, já hraju H6, OK. Tak, budu tak. G5 to vezmu normálně, pak se stáhnu na G8, abych držel H6. Možná, no, on jde takhle, jo, co zkouší. Jo, on se G5, HG5, H6, já už to chápu. Dobrá, tak půjdeme tak. Já bych tam mohl být, já mi dá si šach, tím třelcem já půjdu na G8. A mohl bych potom zahrát i F6, preventivně zahrát F6. No, jo, mi ho dává, tak toho seberu, protože ten mě tam fakt vadil, ten mě tam opravdu vadil. Tak, a teďka, co terasky, napadá mě tak na nějak ty figury, kůň C4, to mám sežere, toto je slabina, takže co kdybych šel, běž A7, budu to budu hrát jak dřevák, jak úplnej ten. Zahraju se a prostě kamaráde, já tě ho sežeru. Prostě jak si ho nepokryješ, tak Ariel s Bambino, sežeru toho pěšce. Kůň může někdy vyskočit na C4, A4, může někdy i takhle. Sakra, toto, jo, jakože. No, dáme ty šipky raději pryč. No, prostě ten kůň má spoustu možností. Zkusíme ty šipky, jestli to děláme tady takhle. No, soupeř přemýšlí.
Asi bych to vzal, toho střelce, kdybych byl bílý a rychle F4, F5, jako takhle hledat nějak protihru. No, jasně, no, já to vezmu pěšcem, protože já chci, abych rychle mu sežral toho. No a no, tak bude to zajímavá pozice, ten bělopolák je silná figura, on jde G5, on to jde takhle, aha, a po HG5 se nějaké H6 zahrát, jo. Wow, tak to je zajímavé, tak tady se zamyslím. HG5, H6, je pravda, že po GH6, věž H6 jsem však, já mám krytého, aha. Dobrá, tak to do toho půjdu, tak to seberu. Půjdu král E7. Jo, tady je důležité, že mám távěžka na A7 najednou stojí prostě úplně skvěle. Jo, tak jasně, uhnu. Jo, to je teďka skvělá věž na A7. To by to býval byl řekl, že jo. A ten kůň půjde na D7. Kamaráde, na D7 budeš všechno chránit, to tam budeš velký os. On půjde věž G7. Nešel, toho mi dává. Jo, on chce potom zdvojit. Tak proti zdvojením kůň D7, věž G5, to si všechno kryje. Věž bere A3, věž G5, a zase visí tu ten potom. Dobrá, já půjdu tak, no a on mi může dát šach. Dobré, já ho vyzkouším, jestli mi dá šach, já můžu přestavit tu věž zpátky, jako by se tvářit, že chci remízu. Jakože remízu nechci, ale jo, tak on to vzal, výborně, a teďka on to sebere. Já půjdu tím koněm určitě sem, do obrany. A zároveň bráním tu sedmou řadu. Tak, tím králem půjdu, nechci tu, tady je šach, takže půjdu sem. No jo, když mi ho bude potom napadat tím střelcem, no. Je zase blbě, že já mám dvoje pěšce, no má jít F4 teďka, to je jasné, že jo. A já budu muset, věž bere A3, ale nějakou protihru, no, nestojí mi ty figury úplně nejlíp, jo. To je všechno pomalé, možná může i F5. Uvidíme, no. Uvidíme, možná i sem věží toho pěšce. No, jako tady bych potřeboval, vidíte sami, jo? On tu pozici má prostě perfektně postavenou, možná nějaké C5, ale zase CB5, no. Nic moc, upřímně řečeno. A na věž G6 budu muset král E7, když mi dá šach, budu muset zpátky, tady bych musel akceptovat remízu, pokud by to takhle hrál. Ale uvidíme, zase je dobré, že mám o minutu lepší čas. To zahrá pěkně s tou protihrou, no, jak jsem říkal, to takhle musel prostě hrát to na to F5, anebo tady na to slabého pěšce na E6. Zase po věž G6 já můžu i kuně 8 vlastně. No a my tam pak můžeme. Ale ten si nechává teda, jo, ono to je 3 plus 2, jasně. Tady bych neměl zapomenout, že to je 3 plus 2, dobrá, on šel takhle. Co on hrozí? Šach sem a tady mi dát mat, takže já tím králem bych musel sem. Já nevím, jestli tou věží má mít sem. Jako jak ten padne, no. Když já půjdu sem, tak on může C3, já tam ale prdnu D4. Dobrá, OK, já jdu tak. Takhle já už jsem se rozhodl. Prostě visí ten. Jestli dá C3, já půjdu D4, jo, okamžitě, nebudu vůbec přemýšlet. Jo, a po CD4, když si to pokryje králem, já zahraju C5 asi. Prostě okamžitě to budu oživovat, tu pozici, jo. Toto je všechno, možná může jít kupředu, jo. Toto, co já teďka hraju, je intuice, možná, že úplně špatná, jo, může být. Jo, to já beru, no, seber to. Na E6 je kuň F6. Hraju to i na čas, jo, toto je samozřejmě lepší tah od něho. Tak a teďka kuň F8 nebo někam jinam. Můžu dát i věž B3 šach. Jako pokud seberu tyto dva pěšce, tak je to v pohodě. Ale pokud je seberu. Dobře, já si myslím, že ten šach asi nebude na škodu. Tak a teďka tím koněm půjdu asi na F8 kam jinam, že on sebere toho. Jasně a... to je pozice. Já nevím, tak já půjdu kupředu, ale nevím, jestli to je dobré, to upřímně řečeno. Já musím po těch pěšcích teďka. To je jediná šance, jo, já je musím napadnout. Ten kůň je jako docela svině.
Jo, že on mi sebere tyto dva, jo, aha. Vidla. Já jsem mu to mohl sebrat, idiot. Jo, dobrý, no, tak jsem ho nakonec ošejdil. Poslední partie, ne, kamaráde, já už hrát nechci, ale hrál pěkně, jo, hrál pěkně tu partii, to byla tvrdá partie, viděli jste sami, mě to zase trošku vedlo adrenalin, a tady on to zahrál určitě dobře teďka, tady tu partii, nebo já to myslím, jo, jako čistě lidsky, protože tady to zahrál hodně zajímavě, protože je pravda, jo, však je to Fidemistr, že já mám prostě plán zahrát sem a sebrat toho pěšce a on nemůže pasivně nějak si ty věšky postavit A1, A, nebo jako to je prostě strašně pasivní a špatné, já tam mám třeba pak kuň A4, kuň C3. Však takhle třeba mám si ukázat, jo, třeba kdyby to šlo takhle, tak já zahraju kuň A4, pak kuň C3, možná tam je něco jiného, já teďka nevím, jo, ale prostě toto by bylo špatně pro něho. Tady, počkat, my si můžeme vlastně pustit, kde se pouští ta analýza, to je tady k hodnocení. Jo, tady. To jsem nebo... Já teď nevím, jak se to tady dělá. No to je jedno, jo. To je jedno. Myslím si, že to zahrál pěkně. Jo, tuto vlastně ještě vidíme, jo. Oni mají ještě tady ten sloupeček, jsem zapomněl. Jo, že to H6, no a toto je taková pozice, která je asi v rovině, asi jo, v nějaké dynamické, ale hraje se. Oba jsme měli málo času. A to, no a já teďka tady jsem udělal ten brutální průlom s tím D4, ale prostě chápete, jo, jinak on tady má třeba to F5, nebo může prostě rychle jít proti tomu pěšci, nebo na toho pěšce, nebo může takhle, jo, protože kdybych třeba teďka šel takhle pomalu, on mi dá šach, já samozřejmě nemůžu sem, mi dá mat, a teďka může potom pěšci třeba takhle, a já jsem podle mě strašně pomalý teďka, jo, hrozný běž G7, sebrat toho koně, takže já jsem tady šel D4, jo, možná sloupeček z toho nebude, a jo, on se už tak nějak, to ale jako chápete, jo, teďka prostě králo, ale jo, asi stojí na výhru, jo, je to možné, jo, bylo taky málo času, na po C5, D5, samozřejmě, kdyby on to sebral, tak to seberu koněm, že, a já jsem v pohodě, ten by to měl uhlídat, na po D5 to samozřejmě vypadá docela hrůzo strašně, ale tady po kuně v 8, B4 je totiž taková kuriozita, že když ten střelec někde uhne, tak on mi buď pustí pole G6 nebo E6. Já samozřejmě chci tím koněm tam nebo tam. To je jasné, jo. On může samozřejmě remizovat, když chce. On může tady dávat nějaké věčné šachy. On teda šel střelec G4, no a po kuň G6 vidíte, že najednou ten černý je relativně v pohodě. On teda zahrál věč šach. Jenže to tady právě asi nevychází po kuň F4, on teďka neměl dávat ten šach, měl málo času, že jo, ale vzít to nemůže pro vidli, no a najednou mě ty figury strašně ožily a mám dva volné pěšce, no nic. Takže dneska to bylo takové trošku netradiční, budu rád, hrál ferově, jasně. Dneska to bylo takové trošku netradiční a doufám, že zajímavé, určitě budu rád za vaše komentáře. No a Českom zase na dlouhou dobu určitě opustím. Já vám moc děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a brzy naslyšenou.